Tady, podívej. To jsi byla krátce po maturitě. Jo. No, tady jsi byla dlouho po maturitě. A jak ti to sluší, miláčku, tady? No, ty jsi bejval, táto, taky fešák. No jo, to víš, uniformně, to jsem byl na vojně tady. Právě mě degradovali. No jo. Podívej, Olda na nočníku. No, celej ty. Počkej, co pak, já mám tak vypovlený oči? No, jak kdy. Hele, Jiříček tanečník. No, kluk jeden. Víš, že má novou známost? A s Oldou už to taky mlátí. Moc se mi to nelíbí. To víš, maminko, než se nadějeme, si chlapci přijou nevěsty a budeme chystat veselku. Hele, ti na to mají dost času. No, už moc ne. Taky musíme zabít to prase. No, už dlouho nevydrží. Na jaře mu bude 18. No. Oldovi. A ne tomu praseti. Už se sotva drží na nohou. Olda. A to prase. Přece si kvůli tvýmu praseti nepřivedou nějaký... Maminko. Víš, jak to myslím. No. Že jsou to jelita. Je jelita, už se na ně těším. To víš, maminko, taky jsme bývali mladí, co? Tak otevři, táto, televizi, já udělám něco k jídlu. To tam běží ten kouzelník, že už s tím nedají pokoj. S tou nabití a nádrž tou houříke po kraji. Tak jdem snad. Přídák uličí, ahoj, mami. Ahoj. Ahoj, tati. Nazdar. To je holka. Teda já se zblázním, já ji miluji, já úplně šílim. Šílim, Věro. Věro, moje Věro. Prostě najednou mi řekla Oldo, seš to ty? Já jsem říkal, že jsem. Věrko, a to seš ty? Mi řekla, já jsem Oldřichu. A tady mi máme úplně celou. A já jsem úplně najednou jsem. Mamko, chápeš to? Byla jsi někdy zamilovaná? Je to celý ve mně. Rozumíš, mami? A musí to jít ze mě ven. Oldřichu! No tak. Oldřichu, chováš se jako Janek. Maminko, pozor. Tak jdem. Slyšíš stříbrný vítr. Tak jdem, jsme láskou nabití. No podívej se na to. Houží tě po okraj. No tak. Tak jdem. Jsme v džínách ulití. Foukej, mami, víc. No. Maminko, ta ale umí všechno. A co vlastně dělá? Teď zrovna nic, foukej. Ale vystřídala už 12 zaměstnání. 12? No. Taťko, ta opravdu umí všechno. Jo. A jak je někdo naštve,
Ona je hrozně čestná. Jo. Opravdu, fakt. No, Zichu, já nejsem proti, nakonec musíme zabít to prase, že jo? Ale kde budete děti bydlet? U Věry! Jo? No, a! Už je to domluvený. No. Věrka má totiž v záběhlicích maringotku. 1+1, no. Počkej, tak dvě maringotky, ne? Ne, 1+1, tady bychom stejně bydlet nechtěli. Děti, vy nemáte rozum. Oldřichu, ty už jsi byl na světě, když mě táta poprvé políbil. A vy už máte byt. Mami, teďka jiná doba. No, má pravdu, maminko, má pravdu. Všecko je dneska rychlejší. No, to mi taky Věrka říká. Jo, no. Vidíš. Tak jdem, nakonec, tak jo, tak hlavně, že to je bystré, inteligentní děvče. Jak se říká, holka do nepohody, no. Je, taťko, já už musím jít. Tak běž se proběhnout a kup si nějakou brožurku. No. Věrka, mě totiž čeká v hospodě. Jo? No. A to se jí nebojíš tam nechat samotnou? Prosím tě, mami, to je tam jako doma. A kdyby něco, tak říkala, že prý tam má i sekeru. Tak jdem, tak jdem, no, smečínák ulití, láska, to je nebe, peklo, ráj. No vidíš, maminko, než se nadějeme, tak budeme chystat veselku. No já nevím, jen aby to nebyla nějaká taková, já znám ty dnešní holky. To víš, bravoku, takovou, jakou jsi ty, takovou už nenajde. Tenhle příběh je pravda, ať myslím, jestli vám budu hát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječný chlap, tak mají báječný život plný báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatoly vtipat. Když si báječnou ženskou vezme báječný chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. A když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječný dní bez útra. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v typách. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli se mám hál. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka, z Oříšku královny mám. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útra. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v nipap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap.
Vašek už měl být dávno doma. No, asi v pěveckém kroužku. Je. Nebo se někde s chlapci učí. Na té fotce pátá zprava, zády trochu k nám. To je mami Jaroslava, týden už je znám. Zaměstnaná ještě není, má však talent, víš. Ona dělá do umění spíš. Tančí v různých filmech, které začnou teprv hrát. Neřekla bys, jaký bere plat, kolikrát. A to je moje nová známost, mami, s jakou se jeden hned tak neseznámí. Už si ji mnozí spletli se zpěvačkou, šofér jí vozí v autě s cizí značkou. Když ráno vstávám, jde ona teprv spát, o moje Jaroslava, tu mám rád. Zkrátka, zkrátka, jen ona je ta pravá. Jsem začíní, viď? Krásná, krásná. Já jsem tak šťastný. To bude nějaká hvězda, maminko. Jenže ona pech má strašný, včera například. Někdo vzal jí nákup z brašny a s ním celý plat. Ale neboj, já jí má ti půjčil 1200. Řekla, že je dneska vrátí zpět. Nepřišla však, zřejmě stoná, má tak slabý dech. To je, vidíš, celá ona, ech, ta má pech. A to je moje nová známost, mami. Ptáš se, kde bydlí? Ne, to neřekla mi. Však ne zde v Praze, někde kousek stranou, pro smog a saze. Má ji zakázanou. Až bude zdravá, mami. Ona je ta pravá, tu mám rád. No to, ty kluku. Maminko, klid, klid. To bude určitě slušné děvče. Náš Jiříček, ten má hold za ušima. Je to trouba. Ale prosím. Stejně vám řeknu, mně se to zdá nepochopitelné, jak se ty lidi pořád berou a zase se rozvádí a zase berou a zase staví hnízdečko a pak zase bum a zas nic. Já to nechápu. No tak Karle, každý má manželství takový, jaký se ho udělá. Například moje žena. Jo, Renátko, nazdar.
Jo, a propo, dívá se vaše žena taky teď na televizi? Já nevím, snad jo. No tak moje žena ví, koho si vzala, že jo? My před sebou nic nezakrýváme, nemáme před sebou žádný tajemství, žádný tajnosti. Každý z nás si dělá, co chce, a tak to má být, že jo? Když třeba já mám dívku, no tak mi ji přeje. A obráceně. Ale takovýhle manželství nikam nevede. Ale to byste se divil, Čoča, nebuďte najednou takový moralista. Já vás znám taky úplně jinýho, jen se nebojte. Jaký moralista, já jsem pořád takovýhle stejný. No, doma. A na těch zájezdech, já to znám. Co jako na zájezdech? No, neříkejte mi, Karle, že jste na těch zájezdech svatej. No, já to vím, jak to chodí. No, nechte no. Toho, jo. Já jsem šťastně ženatý. Podívejte, já, jako každý námořník má v přístavu svou, tak vy tam a tam a tam tam. Já vím, šťastně ženatý, to jsou ty nejhorší. Jak se člověk jako vy utrhne ze řetězu, no nevíte, kdy přestat. To lítá, co pak já, jako pro mě je to normální, ale vy jako tichá voda, furt jako a na těch zájezdech, no to jste jak vyměněný. Tohle a Bohem, Grant, poroučíte rundy. Počkej, a točíte se. Počkej, co to plácáte, teď? Já si jdu po koncertu lehnout, ulehnu v hotelu a spím. Vy? No. Vy byste zabil muzikanta, který by to s váma netáhl až do rána. Budete povídat, já to znám, to se jde do hotelu. Jo? Nejdřív kavárna, restaurace, pak dolů a pak nahoru. A všechno to cáláte vy. Všude vás plno a děvčata kolem vás a potom na stůl a kankán a já se vám stejně divím, jak to dokážete, že máte tu ženskou hned na pokoji. To umí málo kdo, to neznám takový dostat. Nevěřte mu lidi, tak ne, podívejte se, mě žena zabalí prádlo, termosku s čajem. No, já to mám. Šišku turistického salámu. Jo, turistického. No, to by vás ty vaše krasavice hnali s tím turistickým. To byste šel s tím turistickým. Jaký krasavice, prosím? No, v půl třetí to jsou všechno krasavice. A pak to začne a jede. A to je kaviár a šampáňo. Víte, vaše specialita. Vždycky objednává bílej medvěd, jo. Sekt s vodkou, no to položí každou. Počkejte, já třeba my s Jirkou Brabcem, jo, po koncertě ulehneme a čteme si. No, Brabec, to je taky pěkný ptáček. On mu vozí vždycky na ty zájezdy ten druhej, ten sexy kufr, jo. Tam mají video, kazeťák, aby byla náladička, když na to přijde. To bylo v Brně, v Kontíku. Vždyť já jsem, v Grandu. Vždyť vy jste s náma nikdy nebyl, co to plácáte? Na dvou šňůrách jsem byl. Flora Olomouc a brněnský veletry. Vy mě budete, no to byly pro vás hlavně veletry, to jste jen trhal a trhal. A pak se přece šlo k vám na pokoj, to si vzpomínáte, šlo se k němu na pokoj. A jak se tam propasíroval tu ženskou fotbalovou jedenáctku. To bylo půlnoční překvapení. To se rozrazily dveře od koupelny, on se šel převlíknout. A měl na sobě takovej černo-červeno-bílej čínský kaftan. No, stělesnění Kama Sutry, vám řekl. Sexy, takový ohnivý vzory, to mělo takhle. Dračí hlavy, tady takový kosočtverce, jo. Nahoře rozhalený, aby bylo vidět ty mužný plece. A dole mu to zas krásně krylo ty jeho nohy. No, u koho šijete, Karle? U koho šijete, se ptám? U Adama. No, to se dalo čekat. Počkejte, jak to myslíte? Potom bylo čoro moro, jo. To pokračovalo potom, atmosféra, jo. Orientální muzika, to vy uvidíte. Rumba koulek. Tu si vždycky děláme z jeho termosky, jo. On jak přijede na zájezd, tak vylije ten čaj a kapela si tam schovává snubní prstínky. Ne, lidi, nevěřte mu ani slovo. Teď to je vymyšlený, to je všecko ve scénáři. Podívejte se, strana 3 a Vimr hovoří, teď já jsem normální prostý zpěvák, který si vydělává po koncerte. No jistě, no jak by to mohl jinak táhnout všechno, teď to taky jsou výdaje, že to vyčerpá člověka po všech stránkách. Já vím, proč je doma takový
klidnej. On sbírá síly a šetří prachy na další šňůru. Aby zas ty hotely mohly praskat ve švech. No co myslíte, že tady, když se jede točit do Tábora, tak bydlíme v Palcátu? No co tam, Karel? No ve vinárně v Palcátu, to je porád hr na ně. Jo? To neexistuje takový přídolu, aby mu někdo řekl, prosím vás, pane, tady je obsazeno, každý ho odstrčí. Teďka přelítne ten lokál takhle pohledem a vidí, kdo s kým asi může být volný a tamhle ta a už má tu v oběť, takhle chytne a bílej medvěd do něj. A bílej. Tak, a nahoru. Teď mě nakop, mám pravdu. Karle, já vám s vámi předvedu, jak vypadá takový návrat ze šňůry do manželství, kde to chlape. Ne to vaše pokrytecký takový, jak přijdete s tím kufříkem, kde jsou ty vaše přečtený knihy. Já prostě zazvoním, otevře Renátka, že jo? Jiříčku, už ses vrátil a utratil si všechno, co jsem ti dala. Všechny věci já jsem říkal. Neutratil, protože Karel to všechno zatáhl. Všechno to cálal. A teďka zvatej, že když mám nějakou dívku s sebou, tak se seznámně, že jo, pojďte dál, odložte si takhle, kde budete spát, tohle. A vždycky Renátka po mně chce půlku šišky toho turistického. To mě vždycky Karel odkrojí, taky než se vrátí, jako aby doma ukázal tu druhou půlku, jako že to jí. Jo. Karle, já jsem zapomněl, čeká tam na vás Markétka vzadu. Jaká Markétka? Markétka, no jak jste se domlouvali. Já jsem se s nikým nedomlouval. Domlouvali jste se na večer. Hele, počkejte, to už přeháníte, tohle není ve scénáři, jo? To si vymýšlíte, tohleto. Pardon, no tak Karlíčku, kde seš? My tam dole na tebe čekáme a ty zatím... Tak přijď, my to zatím objednáme, jo? Já kecám, já si vymýšlím. Tak tohle skutečně není ve scénáři. Teda, Karle, mně se na vás líbí, že na těch zájezdech je z vás ten pravý divoch. A já si myslím, že mu všichni zatleskáme. Divoku! Divoku! Ne, divoku! Ne, to ne! Divoku! Ne! Divoku! Ne! Divoku! Ne! Ne! Divoku! Ne! Divoku! Ne! Divoku! Ne! Ne! Tato! Tačko! Tačko! Chtěl bych být víc než přítel tvůj, dej si říct a chvíli stůj. Kamarád mi schází čím dál víc, víc než táta dá se říct. Byl to malý špunt ze sousedství, co sám nabídnul mi své přátelství. Pro kuráž si nejspíš víckrát šel a tak mi řekl, co říct mi chtěl. Chtěl by být víc než přítel tvůj, dej si říct a chvíli stůj. Kamarád mi schází čím dál víc, víc než táta dá se říct. Měl svých 8 let o dost míň než já a ústa, jak se patří, výřečná, kde mají být fousy, neměl vůbec nic, tak já jsem řekl to, co měl jsem říct. Koukej, já jsem chlap, o moc dřív mě přines čáp. Tvou mámu znal jsem už jako kluk a byl jsem jí tenkrát, myslím, fuk. Chvíli stál a pak si utřel nos a jako by v ten moment povyrost. Teprv pak jsem pochopil, bohužel, co všechno vlastně říct
co říct mi chtěl. Chtěl bych být víc než přítel tvůj, dej si říct a chvíli stůj, kamarád mi schází čím dál víc, víc než táta dá se říct. Tenhle kluk měl nos stejný jako já a podobný oči, to poznat se dá, tak jsem šel zpátky svojí dlouhou pamětí a všechno došlo mi to hned v zápětí. On svých 8 let jen svou mámu znal, s níž já se dřív jednou málem bral, jenže odjet někam právě musel jsem. Po návratu jsem jí potkal s kočárkem. Koukej, koukej na můj nos, podobný je tvému dost, tak dej si říct a chvíli stůj, chtěl bych být víc než jen přítel tvůj. Tak a teď kudy za mámou. Konečně budeme žít jako rodina. Kolik asi takových jeho podobných roztomilých rošťáčků vřeští v kočárcích maminek po celé naší vlasti. Jen pomalu krok, pauza krok, tiše jak ty kočky vejdem a žasném na shocking lokál. Jen samý výkvět my v zádech pot, až máme strach, že nejsme tu vod. Tak pomalu s tím, páni, stop, jednou za čas platit, co tu můžem dráž. Či je pohoda, jak je nám fajn, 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 rytmus úplná, slast, slast, takže kapelo, hraj nám, ať je veselo, hraj nám. Pomalu krok, sun a krok, jenže bez respektu, náhle se ocnem, tam září světe, jen začnem válet. Ten pán jak tyčky, dáma, soudek, tom z kola pryč a jedeme v tom trápky ven. Kočko do figury, jen se nestrachuj. Či je loka? Či je loka? Že má dáma šok, smí si do kabelky, zároveň s nudou i šminky zamknout. Dnes dělá kompars, kdo prý by řekl od nýmandek, že dostanem flek. My neměli snad v kapse flok, jenže kočka zatne drápek, stůj co stůj. Čí je loka? Čí je loka?
je true. Prasete omráčila manžela. Prosím tě, co to čteš? No tady to píšou. Ale no jo, smutný konec jedné zabíjačky. Těžkou újmu na zdraví způsobila 35letá JH svému manželovi JL, který chtěl před sousedy utajit zabíjačku. JL se rozhodl, že nejprve uklidní čuníka ve chlévě. Pak jej na znamení už vypustí zvrátek a manželka, která bude číhat venku, omráčí vepře lopatou. Situace ve chlévě však vzala nečekaný obrat. Zvíře zřejmě vytušilo nebezpečí a po krátké potyčce hnalo hospodáře ven. Ten se sice snažil pašíka uklidnit, ale marně, a tak výkřik kuš, se kterým vyletěl JL z chlívku ven, se stal pro jeho manželku signálem k osudné ráně lopatou. Případ skončí před trestním senátem. Vidíš, co se může stát? Ty taky pořád s tou zabíjačkou. Tak koš! Otevří. To zase jde. Ale, doktor Jahelka, vítám vás. Dobrý večer, dobrý večer. Zrovna tady čteme takový případ v novinách. Neříkejte. Ano, omylem omráčila manžela lopatou. Pletla si ho s prasetem. No. No to si pak schválně přešlu, to by mohl být zajímavý právní případ, že bych převzal obhajobu. To by se muselo řešit, jestli ona ho vlastně picla úmyslně, nebo z nedbalosti, jestli to je ublíží na zdraví úmyslné, nebo z nedbalosti. Ono to jako nevždy je tak úplně jasné, ale někdy to zase je jasné. Já třeba vám tady ocituji z jednoho případu, asi to vypisuju, protože v soudní protokoly mají zvláštní druh českého jazyka. Tak třeba obžalovaný se hájil slovy: praštil jsem ho půl litrem, neboť neustále blbě kecal do Mariáše a třásl mi hlavou se slovy před použitím zatřepat. Nebo z jiné věci zase obžalovaný těmito slovy stručně, ale velmi výstižně zdůvodnil zlomení sanice svému spoluobčanovi a uvedl: když jsem vedl vola na jatka, potkal mě a provokativně se zeptal: tak kam pak vy dva? Tak tomu nerozumím. Ona to spíš ale by mohla být asi nedbalost, že jo, že on nedávala, nebo spíš možná nešťastná náhoda. To je někdy hrozně ošemetné, třeba zase obžalovaný se hájil slovy: byla to taky taková jako nedbalost nebo nešťastná náhoda, těžko říct, a uvedl: doznávám, že jsem zajišťoval couvání traktoristy a dával mu znamení: ještě můžeš, Franto, ještě můžeš. Že je tam ale stará žumpa, to jsem nevěděl a zjistil jsem to až podle zápachu traktoristy. Dobrý, no. Jídlu. Tak děkuji, až na tu zabíjačku by když tak přišel. A co chlapci, že nejsou doma? No to víte, chlapci, puberta s nima mládí. Puberta, s těma užijete legrace ještě, já myslím. No. Jako onehdá v té rodině, jak se to tam řešilo, to by vás možná mohlo zajímat. K rodinné bitce došlo poté, když syn představil rodičům nevěstu a babička utrousila: to vás pán Bůh trestá, že se nemodlíte. Ale jak jsme mluvili o tom praseti, to je zajímavá věc, že vepř poměrně často vstupuje do právních vztahů. Já si vzpomínám nedávno na jedno vypořádání majetku, kde na to narazila rozvedená manželka a uvedla: kromě tří dětí jsme chovali ještě 20 slepic, 6 kachen a metrákové prase. O děti jsme se spravedlivě rozdělili, ale z drůbeže a vepře mi manžel nechce dát nic. Pak to má soud rozhodovat. Ale jsme už u toho prasete, jako nezdržuju. Ne, já si vzpomínám. Nikam nepřijdeme. Já si vzpomínám taky na jeden případ ještě, jak vepř vstoupil do právního vztahu. Je to takový zajímavý příběh z hor. Možná... Na horské boudě, tam co je Kvilda, pracoval v kotelně mladý muž Vilda. Veselou myslí oplýval stále, vtípky a legrácky, no a tak dále. Ze všeho nejradši měl ale sásku, sázel se s kýmkoliv o cokoliv. Jednu tu sásku bych měl na ukázku, dál ať už promluví protokoly.
Vilda byl známý lyžařský koumes, trénoval pod lesem, měl už tam svou mes. Přesvědčen o svém lyžařském umu, vsadil se s kuchařem u lahve rumu, že taky naučí lyžovat Vaška, stanovil si tak cíl velmi smělý. Možná vám připadá to jako fraška, Vašek byl divočák zdomácnělý. Posílil Vilda na výhru šance, zhotovil sněžnice pro Vaška kance. A když měl přes den v kotelně topit, vymýšlel vázání pro uchyt kopit. Za týden na kopec ved Vilda kňoura, liže mu k paznechtům připevnil hned. Nic platná nebyla, kňourovi spoura, proti své vůli byl postrčen vpřed. O kousek níže právě v tu chvíli přijížděl po cestě trabantík bílý. V něm značně lízlí se v sedě v kleče, vraceli myslivci z poslední leče. Vesele smáli se pomezi doušky, že domů nepůjdou, pěli v triu. Stichli tam 100 metrů od staré soušky, mysleli, že už jsou v deliriu. Co se to řídí proti nim z hamru, Stenmark to nebude, ani Franz Klamrů. Kdo to kdy viděl na týhle trase, na lyžích z kopce jet divoký prase. 101 kilogram hmotnosti kňoura srazil se s trabantem jak tvrdá pěst. Modřiny boule a ve dveřích děura, tak Vašku v poslední skončil se sjest. Vilda se zval kamarády na vepřové hody, soud mu určil 3000 na náhradu škody. Já už budu muset. Posekte. Já nemám dneska stání, opravdu, já mám zase ještě další stání. Jo, tak zase někdy ještě příště. Tak děkujeme, nashledanou. Ahoj, mami. Nazdárek. Tak to je Jaroslava, víš? Jak jsem ti o ní vyprávěl. Dal jsem jí svoje klíče, aby k nám mohla kdykoliv přijít. No to je nadělení. Prejde. Dobrý den, posaďte se u nás, odložte si prosím, slečno. Jako doma, jako doma. Teda vy jste jako obrázek. Že jo? Ale od neprakty. Ale prosím tebe. Jiříček nám o vás vyprávěl samé pěkné věci. No. Ta je zmalovaná. Tak. No tak, Jiříšku, skoč tam vedle do sednice pro... Čerstvé podmáslí, slečna jistě nepohrdne. Co? Je podmáslí, kdyby takhle bublinky. Jo, tak je tam Vincentka. Takže, vy jste prý umělkyně. No, jak se to veme? No je, neříkej, Járy. V Praze jí říkají královna chodníků. Královna chodníků. Jo, Praha to byl zlatý dům. No, Alfa, Alkron. Konti. Jo, to taky čtu, ve znamení kontiky. Hezký román, hezké, ano. Takže vy už nepůsobíte v Praze? V Praze, tati, Jaroslava má Prahu zakázanou. Jo? Ze zdravotních důvodů. Teď to zkouším tady v Táboře. No. A dobře děláte. Tady aspoň čerstvý vzduch, co? No jo. Práce máte asi hodně jako herečka, co? Já to vlastně občas čtu tady s manželkou, ty magazíny různý, ty interviewy. Jak jsou, že jo? Vždycky píšou ty herci, víte, to je život, to je kolotoč, to je kolotoč, to je, že jo? Divadlo, televize, film, doping, divadlo... Já no tak, já vím. Ty zrovna dělá v seriálu FOK. FKU. Jo, FKU. Federální krvání ústředna. No, no. A bude taky v Majáku. Neříkejte. Příští týden. Jo? No my to s manželkou sledujeme. Nedávno jste vystupovala v FKU, to byl, no celý medailonek byl o vás. Měla jsi tam pěkný fotografii, jednu z profilu, jednu hezky ze předu, moc vám to slušelo. Ten major o vás vyprávěl s takovým zanícením, víte, ale nějak nám nešel zvuk ten den, já nevím, co povídám. No já myslím, že už musím jít, já mám dneska noční, no, takže mladé, jdeme, nezdržuji. Už letím, už letím. Tak ahoj, pěší, papá, mami, seš, ahoj. No. Vidíš, herečka a pracuje na dvousměrný provoz. No?
to je, pane. Písničku takovou tu, víš, jak vždycky zpíváš v hospodě, takovou tu, no, tak na, víc, jo, tohle to, jo, zaspívej to, no. A on pora čeká, že něco přijde, on pora čekal, nepřišlo vůbec nic, já jsem se zaběhla, kočka ze závěric, já jim miluju. Nic, víc, tak a
Ritz, Bins, Bum, já nikam nepojedu. A Ritz, Bins, Bum, a smutek nejte kvedu. A Ritz, Bins, Bum, já nikam nepojedu. Mami! Šáhla se mu na zobek, kolena se zobek. Možná ty černý divný oči, jo? Přese se mi šaloudek. Mrška, to je mrška. Mámo! Šáhla se mu na svaly, on se rychle odvalí. S tebou, chlapče, někdo už jezdí. Až ti správně napadí. Nechytá to bejt! Nechybejt! Mámo, asi radši starám o to svý prase, vždycky mi všechno sebere. Že se nestýš aspoň před tím klukem! Prosím tebe, Oldřichu, máš rozum? Pro já, Věra, kdyby to mohla být moje matka! Nech ho bejt! Nech ho bejt! Nerozumí nám, mladým. Jasně! Ahoj, mami. Ahoj. Nazdar společně. Další dáreček. No, tak jsme konečně všichni pohromadě a budeme chystat veselku. Seznamte se, děvčata. My se známe, co? Jsme spolu seděli. Jo? Já to tuš. Jo, tak vy jste spolu seděli v jedné lavici. Spolužačky. Jak je ten svět, jasně, malé maminko? Jasně. No, teď budete švagrové. No, všichni jsme tak trochu švagrové. No a teď mám pro vás jedno překvapení. Oldřichovi půjde za svědka můj strýc Karel z Prahy. Okay. Jo! Dobrý. Ale my o vlku a vlk za humny, můj bratr Karel. Ahoj, strýdo! Ahoj, strýdo! Dědo Mocnáček! Jsem ve službě. Aha, dobrý den. Karel je ve službě, tak to nezná bratra. Dobrý den. Nazdar, chlapci. Jen tak naskok. Hledáme totiž dvě nebezpečné recidivistky. Tady. Já nemám brýle. Třikrát trestaná Jaroslava V. Co? Ne? A známou recidivistku a snědkovou podvodnici Věru N. Známou pod přezdívkou Kočka ze Záběhlic. Já nemám brýle. Co? Jsou to oni! Mám je! Teď je mám! Teď je mám! Vida, vida. No, Jaruško, jak jste na to přišla? No tak Jaroslava mi byla podezřelá hned, ale jistotu jsem získala, až když odmítla podmás. Bylo totiž domácí. S Věrou to bylo horší. Jemný hlas, pěkné vystupování. Do té bych to nikdy neřekla. Ale pak taky udělala chybu. Začala mi svádět Jiřího. Maminko, ty jsi celý magret. Ještě kdyby si uměla na housle, viď? Tak, děvčata, spadla klec. Jdeme. Milá Sally, našemu praseti bude letos 19 let, ale proč ti píšem? Máš? Jo. Seznámili jsme se s dvěma děvčaty. Když jsme je přivedli domů, maminka plakala. Asi štěstím. Ale pak se z nenadání objevil strýc Karel. Měl nám jít za svědka, ale byl ve službě. Moc jsme plakali. Moc. Ale strýc Karel nám slíbil, že za svědky půjdeme my dva. Ty. Tak už jdeme do finále a poslední kolo sní. To všechno se chystá spousty dní. A najednou širpa taktů se zpívá. Nastane v sále a bude tu loučení. Ať nejdem domů zkroušení, a lepší náda, ať po nás tu zbývá. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí s hlasem i bez. A ženy a dcer se líbili vše,
jednou. Končíme, tak kdybyste mi to laskavě vyrovnal. A co abych vyrovnal? Bylo 8 večeří, 8krát káva, 8 šampusů, 2krát bílý medvěd a dělá to dohromady 1560 korun. Ale já jsem si nic takového neobjednal. No vy ne, to věřím, ale objednávala vaše paní. Jaká paní? Vaše žena. Jaká žena? Ta ne, ta leta to. Ale to je taková legrace, to je vymyšlený. To je bez... Jdeme. Všechno vymyšlený, to je vymyšlený. Nejlepší písničky zpívali dnes, jen umělci známí.